Máma není doma. No a? No já mám doma moc hezkou sbírku motýlů. No tak na to bych se ráda podívala. Co tady dělá moje princezna? Co tady dělá můj manžel? Jel jsem okolo, tak jsem myslel, že tady budeš. Jsem viděl tvoje auto. Co si dáš teď? Já už jsem jedla díky. A? Tady si jdu jako brýle. Dáte se ještě něco? Ne, ne. Asi už zaplatíme. A hotově nebo kartou? Kartou. Ty kouříš? Jo, začala jsem. Počkej, kde je to pro vodu? Ne, ne, to je... Jo? Tak asi půjdem, ne? Jo, ne, půjdem. Děkuju moc.